Když se zeptáme člověka, který pečuje o dítě, dospělého nebo seniora, mají jedno společné. Z minuty na minutu se dostali do těžké životní situace. Byli postaveni před situaci, na kterou je nikdo nepřipravil. Nikdo se jich neptal, zda to chtějí dělat, zda na to mají, zda chtějí. Zní to taky jednoduše. Však se o něj postaráš, zůstaneš doma, nebo si zkrátíš úvazek v práci, aby ses mohla postarat o něj. Kdyby to bylo tak jednoduché. Vážení pečující, to, že se staráte a pečujete o vaše blízké, musí to být velmi náročné a máte náš obdiv a podporu. I přesto, že se snažíte statečně přistupovat ke svému nelehkému úkolu, nemusíte na to všechno zůstat sami. V Moravskoslezském kraji vám nabízíme pomoc skrze širokou nabídku sociálních služeb či své pomocných skupin a pacientských organizací, které v kraji máme. Můžete si dopřát i chvíle odpočinku. Ukrojit si nějaký ten čas sami pro sebe, abyste se mohli jít projít, nebo si zajít ke kadeřníkovi, či si přečíst knížku, anebo navštívit svou oblíbenou kavárnu. Můžete. A my jsme tady proto, abychom vám to umožnili. Děkujeme, že se staráte, že pečujete, že bojujete. A dovolte nám, abychom do toho boje šli s vámi. Jsme vděční za práci, kterou tam všichni pracovníci poskytují a Alenka se tam měla úplně úžasně. Děkujeme. Děkuji. Děkujeme vám. Děkuji. Děkuji.